jste výjimeční, tak se nespokojte s průměrem. Proč by vás měla jejich průměrnost připravit o 100 000 až miliony korun? Zdravím vás, přátelé. Jsem Jakub Stáňa a jsem realitní makléř. Upřímně, kolik dražších věcí, než je nemovitost, ve svém životě prodáte či koupíte? Hádám, že pokud nevlastníte jachtičku nebo tryskáč, tak stejně jako já moc ne. Nestálo by tedy za to řešit tak velkou transakci s někým, kdo pro úspěšný prodej udělá vše a ne jen nutné minimum nebo obyčejný průměr? Takovej průměr vás totiž může připravit o spoustu peněz. Klidně o 600 000 korun u 5milionového bytu. A to jsou vaše peníze. Bohužel je to tak, protože profesionální prezentace a následná propagace vaší nemovitosti jsou naprosto klíčové aspekty k maximalizaci vaší ceny. Jaká je ale smutná realita? Na největším realitním serveru v České republice je aktuálně k prodeji přibližně 20 000 domů a 20 000 bytů. Všechny obsahují fotky, ale co si budem, kvůli jejich kvalitě je to občas spíš na škodu. Video už ale obsahuje pouze 23% domů a 13% bytů. A teď pozor. Video a 3D prohlídku už obsahuje pouze 3,5% domů a 1,8% bytů. Což je z celkového počtu 40 000 nemovitostí v nabídce méně jak 3%. A to mně přijde naprosto šílený. Když je pro drtivou většinu makléřů problém udělat tyto základní věci, myslíte si, že pro vás zajistí moderovanou videoprohlídku, home staging, virtuální staging, drone video, 3D půdorys, samostatný web nemovitosti a tak dále, že zajistí plachty, letáky, billboardy? Myslíte, že budou spolupracovat s největšími experty v České republice na placenou reklamu a zajistí tak vaší nemovitosti propagaci na Instagramu, Facebooku, YouTube a důležitých realitních serverech? A zainvestují tak 10 000 až 100 000 ze svých financí do všech těchto marketingových nástrojů? Právě takový marketing a dovednost prodeje ale maximalizuje váš zisk a minimalizuje dobu prodeje. Takže by to měl být standard každého makléře, že? Nespokojte se s průměrem, vyžadujte výjimečnost. Já jsem Jakub Stáňa, za zády mám největší realitní franchízu světa Keller Williams a průměrnost je pro nás absolutně nepřijatelná. Šetřete svůj čas, peníze a nervy. Ozvěte se, seznámíme se a přesvědčíte se sami.